Ahoj, jsem Andrea a mám 2 dny na to, abych pomalovala tuhle zeď s 3 dětma za zadkem. Jo. Kamoška chtěla pro dceru do pokoje les, takže jsem udělala tenhle návrh a pár dní na to se pustila do práce. 2 starší děti si hrály s její dcerou a to nejmladší to bylo se mnou a zrovna moc nechtěla spát ten den, takže to nebylo úplně ideální, ale co se dá dělat. Někdy to jde a někdy je to horší, že jo. A ty 2 dny jsou spíš 2 odpoledne. Tenhle den jsem začínala v 3 odpoledne zhruba a končila v 7 večer. A možná si říkáte, hej, proč do toho vlastně šla? Je teplo, děcka nechtějí spolupracovat, vůbec s dětskama je to složitější. Proč do toho jít? No a moje odpověď je, za prvé děti se chtěly vidět s dcerou kamarádky a já jsem tohle docela asi potřebovala, byla to docela výzva, jakože hned mě to chytlo a chtěla jsem do toho jít, takže moc jsem nad tím nepřemýšlela, akorát ta logistika byla trošičku složitější, no a nakonec jsme to nějak zvládli a hlavně mě chytl zápal pro věc. Od porodu jsem vlastně v podstatě moc nemalovala, k čemukoliv jsem si sedla, když už náhodou byl čas, tak to bylo takové jako my a hrůza, krize, takže tohle prostě bylo tak nějak zkouška mých schopností. Na chvíli jsem musela použít i nosítko, nesnažila jsem se nezohýbat, ale tohle jsme malovali chvilku spolu, protože nemohl zaspat. Každopádně tady jsem skončila ten den a co myslíte? Stihnu to za ty 2 dny?